Chystáte se sledovat video z kurzu Pět lekcí do začátku biznesu. Celý kurz najdete na maminkatelky.cz za cenu 287 korun. Nebo pro více informací klikněte do popisku u videa. Vítejte v první lekci modulu prvního. My se postupně v celém tomto modulu budeme zaměřovat na to, co potřebujete vědět o biznesu, na to, abyste si mohli úspěšně vybrat téma podnikání a k němu vzvolit správný a vhodný biznis model přímo pro vás. Jsou věci, které se vám o biznisu vždycky vyplatí znát, tak, abyste mohli ten biznis model a celkově správnou, správné podnikání pro sebe dobře vybrat. Teď se podíváme, proč biznis není sprint, ale je to maraton. Musíme totiž brát ohled na množství energie, které jako člověk máte. Tady zatím neříkám jako máma, protože žádný člověk nemá nekonečné množství energie, takže nemůže dělat nekonečné množství činností ve svém podnikání. A musí efektivně docházet k výsledku. Biznis. Je důležité vědět, že je skutečně běh na velmi dlouhou trať. Málo kdy jsou výsledky vidět i hned a ve většině případů rozjezd podnikání trvá dva až čtyři roky. Mnohým lidem nějaká rozumná výplata začne přicházet také za dva až čtyři roky. S tím je nutné při výběru tématu počítat nebo při výběru business modelu. Jako příklad dám, že když víte, že dva roky trvá rozjezd podnikání a dva roky, než se dostanete na výplatu, když budete rozjíždět kavárnu, taky musíte ty dva roky dodotovávat a musíte se podívat na to, jestli vaše rodina ty peníze má. To znamená, ale v této lekci je zatím jenom důležité pochopit, že po rozjezd podnikání trvá typicky dva až čtyři roky. Pokud se tam neděje něco výjimečného a to výjimečné je, že třeba deset let děláte v nějaké oblasti, jste v ní známí a po těch deseti letech se rozhodnete v této oblasti rozjet podnikání. Díky tomu se vám ten čas potom výrazně zkrátí. Některým, kteří třeba ještě u toho publikovali, tak se zkrátí třeba na půl roku. Ale museli publikovat při zaměstnání a museli to zaměstnání dělat ve stejné oblasti, v jaké Rozvíjejí to podnikání a v této stejné oblasti také publikovali a chodili na konference. Což většina začínajících lidí jenom tak z hodiny na hodinu nemá. Počítejte s tím, že rozjezd podnikání jako takový bude trvat. Proto to nesmíte na začátku přepálit. Musíte tu energii, kterou do podnikání budete vkládat, tak ji rozložit na delší časové úseky. Není možné si říct, jo, já to prostě přetáhnu, přepálím a teď budete pracovat po nocích a tak dále. Tak když si toto řeknete, tak většinou rychle dospějete k vyčerpání. Takže to poučení je, nesmíte to na začátku přepálit a musíte počítat s tím, že to množství energie, které máte, je jedinečné a potřebujete ho rozložit právě na tady tu dobu nejméně dvou až čtyř let. Navíc jako žena máte děti, takže v většinou pracujete nám jenom na půl úvazku. A když jsem mluvila o těch úspěších, kteří rozjeli podnikání velice rychle, to znamená za půl roku, protože blogovali při zaměstnání, byli známí, jezdili na konference, byli na těch konferencích na jako účastníci, ale jako přednášející a rozjeli to za půl roku, tak většina z nich to byli lidi, kteří byli bezdětní a pracovali na plný úvazek vy pracujete jenom na půl úvazku. O to víc musíte počítat s tím, že ten rozjezd jako takový vždycky bude pomalý. Mám tu k celé této lekci ještě principy udržitelného podnikání, protože to, co potřebujete vědět, je, kdo vlastně v tom podnikání je schopný uspět. Za prvé je to člověk, který je vytrvalý a za půl roku to nevzdá. Protože jestliže rozjezd trvá čtyři roky, tak po celé ty čtyři roky vy musíte být vytrvalí a dodávat stále stejně a stále vytrvalé nějaké hodnoty, které dodáváte. Z vytrvalostí se pojí konzistence, to znamená, můžete si vzít jako příklad Janu Zatloukalovou, která má blog Kuchařka pro dceru a ta konzistentně vydává články jednou týdně, správně ty, ty články vybírá, díky tomu má no, dobrý fungující biznis. Třetí věc, kterou k těm principům udržitelného podnikání stojí přidat, je princip takzvaného kaizenu, princip kaizen. A to je princip, kdy vy neustále systematicky vylepšujete to, co máte, nebo to, co děláte. Na, a to na všech úrovních tak, abyste jednak byli efektivnější a měli z toho více peněz, ale také, aby ta služba nebo produkt postupně byl lepší a všechny ty věci, které se toho produktu týkají. Takže máme tři principy udržitelného podnikání. Za prvé konzistence, dělat něco systematicky ve stejné kvalitě konzistentně. Za druhé vytrvalost, vydržet to delší než krátkou dobu, to znamená ty čtyři roky pro rozjezd a dalších minimálně deset let, protože pokud to nechcete dělat deset let, tak možná nerozjíždějte ten biznis jako takový. A třetí bod, Kaizen, to znamená systém neustálého vylepšování. Tento princip Kaizen vám pak pomůže také v tom, že vy víte, že, nebo tím, že víte, že můžete tu věc vylepšovat a nemusíte ji dodávat už jako hotovou, dokonalou, nejpreciznější v té dokonalosti, v jaké byste to chtěli, ale můžete začít v nějaké menší podobě a to postupně vylepšit do té doby, než, než budete schopni to dodávat v té nejvyšší kvalitě, v jaké vy si to třeba představujete. Další věc, kterou bychom si mohli k tomu podnikání jako takovému říct a k této oblasti, že biznis není sprint, ale je maraton, tak s tím výrazně souvisí právě ten bod kaizenu. Kdy, když vy víte, že jdete na maraton, tak vy nepoběžíte stejnou rychlostí, jakou poběžíte sprint, ale rozložíte ty síly na celou tu dlouhou trať, na celých těch 40 kilometrů, tak jako ji potřebujete rozložit na ty 4 roky. Vlastně ji potřebujete rozložit tu energii na mnohem delší dobu, na dobu celého podnikání, abyste v průběhu toho o a anebo v průběhu toho biznisu nepřišly zkrátka. Poučení z této lekce, které si můžete vzít, je, že si potřebujete uvědomit, že musíte rozložit správně síly, které do podnikání investujete a rozložit je na delší časový úsek a rovnou vybrat takový biznis model, který vydělává, protože nevydělává takto tak to ty čtyři roky nevydržíte. Viděli jste video z mini kurzu 5 lekcí do začátku biznesu. Celý kurz je o tom, jak vypadá rozjezd udržitelného biznesu a co proto potřebujete. Povíme si o tom, jak dlouho se biznis rozjíždí, než nahradíte výplatu za zaměstnání a ukážu vám tři principy udržitelného podnikání, na kterých to podnikání musí stát, aby bylo udržitelné. A pak si ukážeme čtyři fáze podnikání, kdy když některé z nich přeskočíte, tak vás to bude stát zbytečně moc peněz. Protože já vám chci ukázat, jak rozjet biznis bez zbytečných nákladů. Celkově se v tom kurzu naučíte a odnesete si přehled, jestli je podnikání pro vás a jestli na něj máte.